Zdar, vítám vás u prvního vlogu na tomto kanále. Jsem moc rád, že vás takhle tady přivítám. A dneska jedeme za Františkem Hromem a těším se velice na tady ten vlogísek, na tady ten den. Určitě, pokud jste neviděli to hlavní videjko, tak běžte ještě se kouknout na můj kanál, tady na nový kanál, ať vám to neuteče. Nechte tady lajky, komenty a odběry, budu to velice rád. No a já čekám na Lipa, než si sežene boty, jedeme za Boťou, jedeme na oběd a pak jedeme za Františkem Hromem. Takže buďte připravený, jedeme za chvilku. Tak, už jsme se přesunuli do auta, jsem tady konečně s Lipem a s Boťou, takže už konečně jedem. I když jsme měli trošku trable, jsme tam jakoby, máme zpoždění jenom 2 hodinky, ale není to naše vina, je to hlavně vina Botmana. Já, ale jakoby přiznej i svoji trochu vinu. Jak jako můj vinu? To třeba, že to není to v Plzni. Já si to vůbec nevědomu. Dobře, možná jsem, kamo, možná jsem trošku splet město, kam jedem. Jdem do Plzně a navigace, píču, na konci pole. Koho ta navigace? To nejlepší, že mi vůbec nejdem na Plzeň ani, ale to je jedno. Trošku jsem to pokazil, ale to vůbec nevadí. Už tam za chvilku budem, za 2 hodiny. A ještě jsem nekoupil ani věci na to, takže ještě se musím někde zastavit, protože jsem věděl, že se přesně tohle to stane a že by zde věci zkazily, takže jsem, kamo, byl myšlenkama vpřed. Co jsi měl, tak debilně, vole? Ty jsi nebyl myšlenkama vpřed jako vůbec, kamo. To je no, strašná lež, kamo. Tak. No ale už jedem, Boďa je šťastnej, že jo, Boďo? Co tě do toho půjdu, Maria? No, ježišmarja, na nic. Ale už máme fintu na Františka. Boďo? Co? Co to máš? Hekra. Hekra, vole, no, malinku. Řekni, co budeš dělat. Okay. Až tam naběhne, tak já zařvu krtek, on se rozlídne, bude ho hledat, řekne kde a já už nikde blbečku. Nejde to. Jo, píči. No, finta, vole, prostě. No nic, jen tam a asi se ozvu, až budeme tam. Kamu, mi teď řekne, ať zapnu mikrofon, čurák. Tak, hele, dorazili jsme do nějakého městečka, nebudem říkat, kde jsme. Prdelákovi. A kdo to pozná, tak to pozná, vaše chyba. Ale já jsem se rozhodl, že na Mixer Challenge, kterou jsme už jakoby pro vás točili s Františkem, tak řeknu tady klukům, ať to prostě koupí oni. Takže kluci, je to vaše. Je to vaše, běžte nakupovat. Hele, prosím vás, hodně věcí, něco dobrýho, něco hnusného, ale hodně věcí, aby to bylo. Pro každýho aspoň tak 5 věcí, takže 20 věcí. A takže i kartu poprosím. Já ti dám hotovost. Jak viděl jsem fintu, kdyby nás vyhodili s tímto foťákem, tak já řeknu, že se identifikuji jako foťák. Kluci, prosím vás, jo? No. A 4 pití potřebuji nějaký. Nějakou kofolu, mlíko. Jsi zbavnil. On nemá rád mléčiny věci, no, jsem ti chtěl říct, jo? Nemá. No, koupím. Jo, dobrý. Termix, kámo, Termix je top. Nebudu. Tak nic, chlapi, tady máte kameru. Doufám, že vám ji nezabaví. Měj se, buštíku. Jako pěbal. Kámo, já bych tam klidně na tady ten polníček a nakecal, tady ten polníček a nakecal mu, že to je pičovina, že to je úplně hejdeš. A on to nemá žádnou chuť a on tomu bude věřit. Myslíš? Jo, on se to bude bát. A co když tam koupili chřest, kámo? Ty pičo, to nekoupu, to nemůžeš takhle, na syrovou. Jak to? Jak to, že ne? Nebudeš dělat syrový. Jak to? To nás trháš. Dáme, ne? To tam dej, no. Zahuštěme, no to nebudu v životě, kámo. Když mi operovali prostat něco takového, mi dali potom. To jsem jídla, že to bylo... Salko tradiční. Tohle mi dala. Tatra salko tradiční. Ty piče, na to mám třeba chuť, kámo. Ty jsi to třeba koupil jakoby pro sebe, mám třeba piče. Pičko bych koupil, pivečko. Děkuji. Dobře, takže máme jedno pivko. Polákám, to je to chudě. Ale chtěl na tě, ne, to nemusí jen pak všechno někdy. Žusy. To by mohlo být dobrý. Koupíme radši jistotu, hnus a to je jahoda. No ještě jdeme to, kde jsou konzervy, že? Na jdi do píč. Jo, přesně tak. Přesně, jahoda má, jasný. Žusy kopce, vole. Syjový výhonky. Kamaráde, nějaký Mexiko. Má nějaký Mexiko. Mexiko. A on nám nedal budget, ne? Nedal, no. To je chyba. Jo, chyba. Fazole, vole. Je 15 korun, je to humáč. To nevím, kolik stalo, možná bude. Já to tam zahodím někde, mě to jedno, já to zahodím. Můžeš zbytečně, já to zahodím. Fakt, že to bude zbytečně. Complete food. Tak to není complete nikdy, to nedávaj tam.
Vylosuješ si to ty? To je jedno. Complete food for Botmanos. Co tam vyhlíží, kokute? Nevím, vole, to tam chytá ta much. Víš ty co? Ty se směješ, ale budget jsme nedostali. Ty se směješ, ty ale... Ty píču, kam já jsem teď říkal, ty debile, přísám, já jsem teď říkal, videu, že doufám, jo mám, neboj. Kámo, já jsem teď přesně říkal videu, že ty vole doufám, že nejsi takový kreténi, že vás nenapadne kupovat něco drahýho. No, dobře, kolik by stálo? Tak počkej. No, nevím, 1500? Ne, ne, jo. Fakt, jak 1500? Kámo, neřekl si budget a my jsme si to uvědomili, počkej, poslouchej, Botman si to uvědomil až u kasy a říká, ty bičo, ona neřekl budget, že jo? A já říkám, no neřek. A potom, tak to bude řvát. Proč je tam kámo Bernard? Nemůj. Co to máš za těma zádova? Mě bolej záda, takže... Jo, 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 jasně, ukáž to. To mám záda, abych se držel. Ne, teď mi to ukáž, i hned. Tak se držel. Ne, to mi musím ukázat. Tak se držel. Co to má ten čurák? Mě bolí za záda, mě bolí. Ukáž to. Ukáž to. Ty mě bolí za záda, tady máš. To. Tady máš. Na tu. Ty pičo, to všechno kukat. Co to všechno je? To je hodně. Mě vypadá přesně dávka. To jsem já našel. No, super. Ale tam je nějaká mexická bomba. Jaká mexická? Kámo, ukáž to, co máš za zádama do píči. To nemám. Otevři kufr. Jak? Kámo, když tam dobře tam píká od dva, to že jste kukoti oba dva, vole, kamery v ruce. Co děláš? Točím kameramana. A proč mě... A ty lidi tady. Okej, dobrý bordel, že furt být tady trošku, nevadí. Hej, nešahaj mi na hrozný. Hej, píčo, kámo, co tam všechno je? Nešahaj mi na hrozný, ti říkám. Koupili jste nějaký ryby? Ne. Ne, to je škoda. To jsem křen. Prosím, ukaž mi to. A to je fakt jako, že křest to je... Si koupil, ne křen. Je to je křest, teda. A on mi říkal, že se to bude nesmyslový. Jí urve hlavu. To co já vím, ty vole. Kamo, ty jsi koupil něco pro sebe? Já nic, vidíš, já nic. Co jsi koupil pro sebe? Já nic. Co tam je? Co tam je? Já nic. Ty čuráku, Red Bull jsi koupil. A co to je to druhý? Bombony. Jako pro tebe? No jasný. Kolik to stálo? Ty nesmíš jíst. No to... Já nevím. Taky jsem si vám nabídl, nevadí to? No tak Red Bull vám teda neplatím, chlapi, ale. Já jsem si tak... Hele, ale víš, co je nejlepší? Dal hubabu po žvěkačky. Já jsem to viděl, ty čuráku, že tam byli. A ještě Red Bull tam je, to taky? To je na to, na míchání. To je jeho. Ne, to je na míchání. To je jeho. Není můj. Půjde na míchání, vole. Celý. Kundo. Já jsem viděl včeru, kámo. Jo. Bože, paň, ty vole, hele, dámy a pánové, hele, já jsem našel úžasnou věc na Google mapách. Normálně, kámo, našel jsem vyhlídkovou věž. A jakoby, už bychom tam sice měli vejít u Františka, ale tohle musí pochopit každý, že prostě, kámo, když najdeš vyhlídkovou věž, tak jako není čas ztrácet čas a prostě, kámo, čum na tu věž. Google, udrží mě. To tě neudrží, ani by ses posral. No tak já tam jdu. To dám. Dáš, jo, to dám. No to je to kdy. Na vlastní nebezpečí. Počkej, co jsem přečet? Tady máš takový návod a tady máš výstup, posedět, odpočinout, na vlastní nebezpečí. Tři vykřičníky. Pojďo, ne, ty tam už nemáš chodit. To automaticky výzva, jdu. Nábojí, tak máme aspoň kameru. Ne, radši ne, tady hezký, jako, někdo si jsem tady vyhrál, je tady nějak namalovaný, no, kdo co je, tohle, moc si teda nedá. Les je domov, tady ty čuráci byli taky, kámo. Jsem mrtvý, vole. Já jdu taky. To nechoď, fakt ne, jak si pojď slíst. Ale já mám jenom 100 kilo. Kámo, nech to, fakt to nedělej. Fakt to nedělej. Kámo, to fakt to jakoby rozpínká. Kámo, ale tam nemůžem být tři, jako. Poslouchej, já jsem rozežraný, ty brkna. A poserotka, vole. Poslouchej, já se bojím. Poslouchej, já se bojím. Tohle si užiješ, to je, jsi super. Líbí se ti na tohle nový? Ty debile. No, pěkný to máme, veď? Jak to mám slíst? Teď mi to došlo teprve. Co? Jo, kdyby náhodou takhle, schody takhle vypadají dobře, ale když se podíváte takhle. Takhle vypadají dobře, o. Takže tak si vedem tu kameru, natoč mi toto. Co máš? Co? Udrž pičku. Co jsi říkal? Nevím, držte hubu. Kamo, ne, fakt, jděte to.
Co děláš? Nic nedělám. Kámo, držu hlupu, tady stojíme, no. Vyhlídka na pole, jo, kdyby vás to zajímalo. Hello, Mr. Car. Ty v piči, no takhle? Ne! Kam jsi v Ukrajině, už ti říkám, piči. Tak ale fakt přestaňte. To nic nedělá, kámo. To je prostě srnka. Srnka nebo brala do posu. Ty to tady kle... Dělej toho! Kámo, on udělal dva kroky, vole. Stopl si za ho, ani se tam nestoupl. Koukej, no. Ukaž mi, pala, jsi tam? Jsem tady. Jdeš prosím mě dolevat, mě spadí na hlavu. Kamu? Na druhou... Říkám ti na druhou stranu, kamu. Propadneš na hlavu. Jak se drží, kamo, zuby, ne? Kamu. Tak pojď dolů. Kamu, kamu. Hele, víš co? Ano, se klepe. Někdo doma? Debile! Pojďme slez už! Jo, klidu. Ahoj, prosím tě, my jsme našli vyhlídku, tak jsme se ještě dostali na vyhlídce, ale už jedeme, jo? To je vyhlídka, ne, ale. Dobrý, už jsem mu to řek. Pojď se, mám tam od hasiče? Kamu, jakoby sorry, ale tady nechceš ani vidět, jak vypadají hasiči v tady tý prdeli. Podle mě by bylo bezpečnější, kdyby si přeskočil tamhle ten strom a slidl po něm dolů. Nechceš to zkusit? Co děláš? Posranej. No jo, tam hodím šupet. Co to je? Kam tam úplně šurou pro hlavě? Kámo, hřebík! Káš? Kámo, nedělej to, fakt to nedělej. Takže kdybyste náhodou někdy chtěli, určitě budeme moc rádi, když nám pošlete do komentářů určitě zase nějaký vyhlídky, kámo. Ať nám napíšou do komentářů, hele kluci, ať nám napíšou do komentářů nějaký super vyhlídky, aby se nám zajedeme podívat, ty vole. Super. Super, takovýhle vyhlídky, takovýhle jsou nejlepší, kámo, dřevěný. Čekaj, že tak špinavý. Jakže špinavý zase. Měl jsem na kapotě pičů od vás. Udělat, kámo, busta. Tady si udělat, kámo, busta, podívej. Tady bych se našel slečnu. Tady bych se našel slečnu. Tady bude neskažená, kámo. Tady bude neskažená Prahou, vole, to je pravda, no. Ale bude na stropě. Bude na stropě, prej. Ty se normálně rozdělává. Ty tady se rozdělává normálně v oheň. Ale ovno rozdělává, to je na bušt, aby si se napíl. To je normálně na rozdělávání. To je na bušt. Koukej na tu špičku. Kámo, podívej na tu špičku. To je normálně na rozdělávání. Ohně. Abys na to napíl. Ne, čum, podrž to. Takhle. Máš, kámo. Přísahám. Tak dělej, tak to ukáž. To nemůžu takhle rozdělat, já nemám trout, nemám nic na to. Což ale nemám. Tímhle trout. Deep trout. Kámo, prosím vás, dělejte v komentáři, že mám doopravdy pravdu. Podívejte na tu špičku. To je na bušty. To není na bušty, to není na bušty. Tohle asi jo, tohle asi bude na bušty. A tohle to, co mám v ruce, kámo, já. Kámo, to je to samé. Kámo, já si stojím za tím, že s ním běhali trpaslíci. A lovili tady králíky. A nebo to je takový to kš. No prostě mám pravdu já, no, tentokrát, vole, jsem tyhle zálesák. Dorazili jsme na místo. Kdo tady je, ty vole? Co to je tady... za magoja, ty vole? My jsme tady natočili, ty vole, Mixer Challenge. Pokud jste tady věděli, běžte se kouknout na YouTube, budeme za to velice rádi. Jsme trošku, Batman je úplně zdeptanej, třeba. Kámo, mě třeba taky zle. Kámo, opatrně zase, jo, jako Batmanovi to určitě nedávej, ale jako opatrně. Nejhorší průser byl, že kluci ty vole byli vybrat tady ty píčoviny a vzali, dobře, psí žrádlo, uznávám, asi dobře. Asi úplně na všechno, ty vole. Ale jako zhnilý, ty vole, kámo, to je prostě debilita, kámo, debilů, kámo, čum na to. Víš, kolik tě stály 80 korun? To není možný, kámo. To je možný. To stálo fakt 80 korun. 79,90. Chlape. Tebe to stálo 80, jo. Prostě jsi sračky platil, kámo. Já jsem všechno platil. A dost, kámo. Klovouk je tvůj. Končíme. Jdeme to balit, dámy a pánové. Jdeme to balit, vole. Do my to jdeme zbalit. Ty jsi fake, vole. Já jsem fake? František Hrom je fake? No a máme název videa, ty vole. My jsme tady před chvilkou říkali, ty vole, ne, jako... František kdyby... Hrom, vole. A je tady! A, ale když to dáme Lipovi, tak ten bude úplnej, vole. Ten to má od narození, to R. No? Tu paruku měl vlastně na hlavě Mikýř Grznář. Teď já. To? Hlavně já, že jo. Tak co? Nemáš šuáčí! To bylo hrozný, hele. To bylo fakt hrozný, hele, tak jako
jsem rád, že to dělá někdo schopnej, vole, ne ty. Ne, my jsme jako nedopadli. Nic, my to jdeme sklidit a jdeme ještě něco tady točit. Zase s tím Magorem, ne asi? Zase s tím Magorem něco jdeme točit. Kluci vůbec neví, co nás jdeme točit. A nebo my to spíš nechtějí možná říct. My to jdeme asi vymyslet snad, ne? My to jdeme... Okay. Říkali, že tady budeme běhat v nějakých oblečkách, kámo. Takže já nevím, ty vole, jestli jsem jako přijel na dobrou věc. A nebo má tam traktor? Traktor? Nic, nebudem uklízet. Ale bojí se tě. Já se jich bojím. Jako ideální by bylo, kdyby na vás zautočili, nevím, co by dělal. No, tak to, jo, bylo by to ideální, ale já bych to teda přežít. Kráva tě chytná, ale ona rychle. Je, no. Tak to, kámo, tak to klidně skočím se Tomory. Pojďte, to podlez? Podlez? No. Podlezeš Tomory? Mory podlezeš to, nebo škrtneš Adama? No, tebe, fakt jsem tak tlustej, ty vole. Kurva, vole, chlapi. To jsem si měl natočit do... Jo, točí, vole, že jo, vole, jistě, vole. Jako já budu se je ukrát, to budu kusy natáčet. My tam vlezeme a budeme po ní hazovat, no. Ale jakože... Ale hlavně nechytí, hlavně nechytí. Hlavní rodiny zase ký sekeru, ty vole, to by byl docela problém. Aby mu teda dalo bombu. Kamo, a dost. Natočíme to. Já jako bych chápu, že dáme elektrika, ale jako nevěřím tomu. Oni se stejně bojí. No a tam prcají. To už tam nedávej, hume. Zdravím, já jsem František. A dneska jsme si sem pozvali Moriho. Kluka, kterého jsme vytáhli od počítače a ukážeme mu, co je to kráva. A hlavně ho naučíme tu krávu ulovit. Tak pojď, Mori. Máš trochu strach? Trochu víc. Dokud neulovíš krávu, tak nejsi chlap. Pojď se mnou. To podlezeš, pravdě. Tak, hoď ještě, tak to pojď. Kámo, jako... Tak chci dělej polivo. Kámo, když tak uteč. No... Dává to velký prdy, nebo ne? 5 hodin jen tak, ne, tak to podlezeš. Ty pičo. Já jsem mrtvej, kámo. Kámo, tahle černá ta přišla jako, že... Pro tebe, vole. Nádrž ten mobil ještě. Oba dva před nima, jestli chceš. Ne, stoupni si, ty vole, úplně jsou hladový, kámo, ne, jsou masožraví. Je dobrý, vole, ty žerou trávu jenom, tak si tam vlez. Kámo, já to řeknu na veliko, jestli nejsou masožraví, jak kde byl, vole, budu. Dobře, tak já tam jdu, vole. Ohradní, vole. Kámo, no, tak tam je místo. To bylo fakt těsně. Sečáky to bylo fakt těsně. Dobře. Jako správný kovboj rozmotej svý los. Roztoč ho nad hlavou a vrhni ho po krávě. Kámo začíná čaržuje nomé headbump. OK, tak co kdyby jsme... Vole, tam byla ta nadrženej bejt někde, vole. Jsi mě nabere, co máme zatím? Co tam zatím máme? Úvod, no. Úvod. A to už je konec. Jak se nalezli za krávama. A nebo se můžete rozeběhnout a půjdu. Jo, dál. Rozeběhnout a proti krávám, vole. To si ti říká, když jsi za kamerou čuráku, víš, vole. Budeme jakoby, budeme obklíčovat. Moje, pojď, trochu je obklíčíme. Ty krávy absolutně netuší, co máme v plánu. Já taky nevím, co mám v plánu. A do pedele. Moje, zraj do pedele. Ty krávy jsou pěkně v pedele. Když ještě udělám jako, že máte na to. Měl jsem dobře, ne? To byl dobrý sprint, ne? Ještě jako na to činem, řeknu, bacha na toho bejka, vole. Roztoč to na sol, jdem na ně, vole. Hlavně bacha na ty kravský okay, hovna. Takhle to je, Kubo, vole. Hej, moji. Tak já mám... Zdrhej, vole, to jsou bejci, vole. I ty kravy, ty vole. Čuráci na poli. Hejno krav si myslí, že jsme dobyli. Pojď. To jsi fakt čurák. Stav se k ním zádom, ale to je to nejlepší, co můžeš udělat. OK, jdeme od nich. Tak i já chytám strachu, vole. Oni si odfoukli, kámo, oni už byli taky šťastní, že jste to zvukali. My už se taky řekli, konečně jsme zmizeli kokoti. Konečně ty čuráci šli do prdele, si řekli ty krávy. Jsi někdy viděl něco podobného, mladej? Neviděl, ale nejsou masožraví. Ty seš fakt ven. Ty vole, masožraví krávy, vole. Já jsem to viděl, fakt existujou. Nevím, co ti na to mám říct, ale ty vole. Co mám říct na to, že jsou krávy masožraví, vole? Jsi úplně nebyl, vole. Jsi úplně kreven. Tak to vyzkoušíme, pojď. Jo, máš dost, vole. Ne, sorry. Ne, ale to můžete udělat. On se nám vytahoval, poslouchej, on se nám vytahoval, že byl na dvou stoličkách a potom mu na to řekl, že no, to je kvůli tomu, že jsi se najednou nevešel, vole. Pravda. S kým vlastně jsem? S tebou, vole. No tak, a to tam dej, vole, s kým, vole, neví, vole. Máš hlad, mladej? Mám. Měli bysme něco lovit, takhle. Měli něco lovit. Nemyslím na počítači, myslím v realitě. Tak ne. No
Dobrý. Kámo, mně přijde, že bude fakt nasraný tam. Nečumí přátelsky, tady ten vůbec, ale. Tak jako, ale fakt čumí, jako že klidně by tě nabral. To úplně jako zní, že ty do piči, nebo vás tady vole rozjebou. Už se fakt nasrám, vole. Takže dámy a pánové, už jsme skončili s tím pračurákem Frantou. Kdo to od se zabídá. Nezvládal jsem to fakt ani vteřinu. Jedeme domů, vole, konečně. Děkuji. My jsme teď seděli, ty vole, u nich v kavárně, ty vole, dávali jsme se tam bapáni, já jsem si dal dneska cezar salát, jenom se chci pochlubit, protože ty vole, všichni si dneska dali zdravý jídlo, protože konečně už pomaličku, ty vole, dáváme trošku jiný zdravotní, životní styl. Zdravotní styl. Dobrý, tak prostě ještě mi to nejde do hůvy tady ty sračky, ale nebojte, vyučím si to. No, ale u Františka, neboli u Lukáše, příjemný, krásný, ty vole, hrozně se pobavil, videjko nadupaný, ty vole, ještě tady děláme ten vlogísek, u něj videjko na TikToku bude nadupaný, možná, že je na YouTube, takže ho sledujte na YouTube. U mě bude taky vlogísek. U Lukáše taky vlogísek, ten tam má taky záběry, u Boti nebude nic. A uvidíme, mám fakt super náladu, ty vole, dneska super den a myslím si, že jsme se takhle s Jantou neviděli naposled. Takže se můžete těšit na další videjka a tak, sdílejte to video a nečum moc. My teď jdeme akorát do Prahy, chtěli jsme sice jet ještě do kina, ale nějak jsme se zakecali, ty vole, asi na 3 hodiny, na 2 hodiny. No, nějak to uteklo. Nějak to rychle uteklo, ty vole, a nestíháme kino, vole, no. Ume. Nečum. To stále si fintu. Kámo, myslíš, že si ho vždycky říká, no, co je otvere? A on vždycky, no, do píči. Ume, říkáš si to? Ne. Ať přizná barvu. Přiznej barvu. Ty tam dá černá, vole. Debil. No nic, jedeme domů, klipovi a pak domů s Botmanem. Nechtěl bych. To je já taky ne. Kámo, nechtěl bych. Tak když bych. Já taky ne. Ale ukázal jsi mi ty vole playlisty It's Teres, který jsou fakt dobrý, ty vole, tak dneska budu poslouchat v autě. A konečně ty vole nebudeš si stěžovat na to, že poslouchám český klasiky. No, si budu stěžovat, kámo, ty posloucháš totální sračky, kámo. Nebo hrav! No, nic! Co se děje? Dělej, vole! Kámo, my jsme zavřeli teď Botmana. Zavřeli Botmana, ahoj kameru! Co? Ty to? Pojď ven! Jsem tady jak vzal, vole! No, tak tam buď debile. Opět tady běhu. Už kurva, kámo, já pojedu bez tebe. Nejdu. Můžeš. Já pojedu bez tebe. Nejdu. Už můžeš. Kámo, jdi už můžeš. Nejdu bez něj, já se tady prostě naložím auto a jdu. Finta. Poděl. Finta. Kámo, to se zatáhnu za tu kliku. Jo, zase se ní zatáhnu. Podíval. Co jsi zatáhl za tady tu páčku? To bouchne. Vysune se ti ten? Koule se mi vysune. A jak se to zase dá pak z dva pátky? Nevím. Nedívej to. Ne, fakt ne. Bože, pak mám pro tebe ultimátní challenge. Tohle použij, tohle. Zde. Tohle. Ty kundo, co děláš? Ty kundo. Nic, dámy a pánové, jenom bych chtěl říct, že jsme dorazili klipovi tady kousek a jdeme domů společně s Boťou, pokud se dostane samozřejmě z auta, je to sice složitý s ním, ale nějak se dostane. Děkuji ještě moc, že jste koukali tady to videjko, určitě znajdete tady odběr, protože tady ten kanál potřebuje hodně odběratelů, chceme tady dosáhnout 100 000 do konce roku, takže... Cože? Dobře, do konce prázdní, máte pravdu. Cože? Musíme to udělat rychleji trošku. Nesmíme překonat, takhle bych to řekl. No, založil jsem nový kanál a já budu jako musím mít větší růst. Takže jo, díky moc, že jste koukali, merch máte v popisku, má tam samozřejmě taky hackery, budeme se rádi, jestli je pořídíte, jde se krásně a ahoj. A ahoj. A sdílejte ten kanál, díky. Pojď prosím tě. Nemůžu. Dobře, se jdu na tebe.